Ahoj, děti! Probíráme stranu, která je označená Q2TVX1. A nyní se pustíme do prvního cvičení. Přečtěte zadání. Opakuj. Je zde básnička a vy víte, že ji budeme číst, nejdříve já, a vy budete opakovat, a kdo si troufá, může začít číst přímo se mnou. Tak básnička k písmenům QX2TV. Jdeme na to. Čtu. Kvído dostal saxofon. Valdemar zas xilofon. Když pak doma zahrají, naše kočky mňoukají. Výborně. Poprvé jsme si představili novou básničku a vy nyní poprvé přerušíte video a najdete a označíte v básničce, pokud tam jsou, tato tři nová písmena QX2TV. Prosím, přerušte video a vraťte se. Porovnáme. Tak jste hledali. Takže tady hned na začátku velké kv, kvído. Tady dál dostal saxofon, X. Druhý řádek, Valdemar, dvoj TV. zase xilofon, tady je také X. A dál už nic. Takže velké kvé, velké dvoj TV a malá X. A na řadě je druhé opakování. Tak pojďme na to. Kvído dostal saxofon. Valdemar za xylofon. Když pak doma zahrají, naše kočky mňoukají. Opakování A naším cílem je co? Ano. Naučit se tu básničku podle obrázku z paměti. Tak pojďte na to se mnou nejdříve. Kvído dostal saxofon, Valdemar za skylofon. Když pak doma zahrají, naše kočky mňoukají. A nyní je na řadě druhé přerušení videa, kdy si to zkusíte říci podle obrázků sami. Tak si přerušte video a řekněte básničku. Tak, jde vám to. A závěrečná rekapitulace básničky. Opět všichni najednou. Kvído dostal saxofon, Valdemar za xilofon. Když pak doma zahrají, naše kočky mňoukají. Výborně, zvládli jste básničku k písmenům Q, X, 2TV.